První náklad vlastně je vůbec pořídit tu půdu, to znamená buď si ji koupit, nebo teda propachtovat, pronajmout postaru, to znamená platit vlastně roční pacht, který se v naší oblasti pohybuje 3-3,5 tisíce. Samozřejmě v rámci toho platíme i daň z nemovitosti. No a pak vlastně po tom, co teda si obstaráme nějakým způsobem půdu, tak zbývá teda se tomu začít věnovat. To znamená zasejt, to znamená náklady na spotřebované osivo, případně sadbu, jsou to brambory, náklady na ošetření vlastně těch rostlin po dobu vegetace, to znamená chemické postřiky proti škůdcům, plevelům, další náklady na hnojení, to znamená na hnojiva, ať už teda organikou, kterou máme vlastní samozřejmě, protože máme živočišnou výrobu, takže hnojem, případně digestátem z bioplynové stanice, anebo teda pomoc tomu průmyslovýma hnojivama nakupovanýma. Na začátku se určitě o tom zemědělec nemůže být přesvědčený, neví, jo? Protože zemědělský sektor je specifický v tom, že ty ceny určuje vyloženě trh a my prostě musíme respektovat tu tržní cenu. Nedá se s jistotou říct, že na tom vydělá zemědělec, nicméně ta zkušenost jako už jakoby nám dává ten prostor, kam třeba až s těma nákladama se můžeme dostat a kde by měl ten zisk nebo aspoň ta nula jako být. Brambora je taky velice specifická v tom smyslu, že jí vadí velký sucho, ale i velký mokro, jo? Takže to potom samozřejmě hýbe právě s tou tržní cenou, jo? Když prostě to klima vlastně se projeví na výnosech a potom vlastně od toho je odvislá ta tržní cena. Když je prostě dobrý počasí, relativně příznivý pro zemědělce, tak jsou dobrý výnosy a vesměs ta cena je nízká. A zase v obráceně, když je klima a počasí nepříznivý, tak je nízký výnos a je teda zajímavá cena, ale ideální by bylo, kdyby prostě zemědělec v té době se mu nějakým způsobem povedlo, že zrovna tady by třeba pršelo akorát, i když by republice pršelo prostě třeba víc nebo míň, ale aby ten výnos tady byl a přitom byla dobrá cena. A to je tak jednou za 4 roky u těch brambor. Já jsem tady na podniku už 21 let a na prasatech jsme vytvořili zisk tak 3 roky, jo? Takže posledních 10 let v podstatě jsou bohužel prasata ztrátový a teď je to úplně extrémní a tam prostě při nějaké realizační ceně za prase 2700-800 korun se na to nedostanete ani prostě s nákladama na pořízený sele a výkrm prasete, jo? A kde jsou všechny ostatní náklady. U toho mlíka tam je to přece jenom lepší, nicméně touhletou inflací poslední rok se to výrazně jako zhoršuje a je to tak jako kladná nula, nebo prostě není to žádný mimořádný zisk.